Padlé ženy. Pokud mluvím, nebo v tomhle videu budu mluvit o postavách padlých žen, tím myslím ženy, které jednaly nějakým způsobem, který je pro jejich společnost nepřijatelný a jsou tady odsunuty na okraj té společnosti. A většinou to chování souvisí s jejich sexuálním životem a zapříčiní nebo dopomůže jejich smrti. A já jsem si vybrala 4 knížky, které padlé ženy zobrazují, které jsem četla. Nicméně věřím tomu, že v literatuře se objevují daleko víc, takže pokud máte ještě nějaké nápady na to, jaká padlá žena by se k ním hodila, tak to můžete určitě napsat do komentáře. Začala bych teda první knížkou, a to je Manon Lescaut. Manon, pokud nejste obeznámeni s jejím příběhem, já tedy pracuji s Manon Lescaut od Prévosta, s tou původní, ne s tou odnezvala, to mám tam na knihovně. Ten příběh Manon Lescaut se zaměřuje hlavně na pocity hlavního hrdiny. Vypráví příběh rytíře Decrie skrze vypravěče, což je v podstatě, nebo ten se v podstatě stotožňuje s autorem. Decrie teda vypráví svůj příběh o tom, jak se zamiloval do překrásné, úžasné, neodolatelné Manon a jaká katastrofa nebo katastrofy ho kvůli tomu potkávají. On tedy s ní žije, původně si, nebo uteče s ní, chce s ní, původně si ji chce vzít, nicméně z toho sejde, finančně jim to nevyjde. Ona ho po čase toho života spolu podvede s bohatým mužem, jehož jméno v knize není odhaleno, což ho zničí nebo rozdrtí emočně a on utíká, jeho rodina ho přijme, snaží se ho z toho bludu té lásky vyléčit a stává se knězem, nebo chce se stát knězem. No jenže po nějaké době ho Manon znovu vyhledá a on znovu spadne, znovu s ní uteče a znovu spadne do víru vášně. Snaží se si zajistit co největší bohatství, protože už ví, že Manon ho opustí pro bohatšího člověka. On opravdu, ty finance se stávají klíčovým pro to, aby zachoval tu lásku, kterou s Manon má. Ačkoliv ona se samozřejmě zapřísahá, že mu to už nikdy neudělá a že on je pro ní to největší štěstí. Žijí spolu tedy nějakou dobu, když se rozhodnou podvést jednoho bohatého muže, který má o Manon zájem. To se jim nepovede, jsou zavření, on do vězení, ona do polepšovny, potom teda z ní utečou, znovu spolu nějaký čas žijí, později ale vyhledá syn toho bohatého muže, který se také do Manon bláznivě zamiluje, touží se jí zmocnit, ale Manon z Decrie tak se ho snaží podvést, což jim nevyjde. Manon je kvůli tomu deportovaná do Ameriky, Decrie ji doprovází, nicméně později spolu znova utečou, ale Manon umírá znavena a Decrie se potom v podstatě vrací do svého šlechtického života. To jsem chtěla jen krátce shrnout děj, shrnula jsem ho celkem zdlouhavě. Když se podíváme na zobrazení té Manon, tak ona tam v podstatě má velmi minimální vlastnosti. Nevíme, co cítí, co si myslí, je tam to všechno zprostředkované jen tím vyprávěním a těžko říct, jaká ona doopravdy je. Veskrze o ní víme jenom to, že má ráda peníze a že má ráda rytíře Decrie. A nic dalšího k ní moc není. A i její smrt je vlastně popsaná hodně obecně, nezajde se tam do detailů, jako je to potom vidět u těch pozdějších děl. O Manon je vyprávěno, že je nádhernou ženou a Decrie jí nemůže odolat a tak koná velmi nelogická rozhodnutí čistě kvůli ní. Tedy ten její vliv na něho je vlastně vyjádřen jako nějaká zkázonosná vášeň, které on neustále propadá a není schopen se z toho vlivu vymanit, ačkoliv se mu třeba snaží jeho přítel Tiberž pomoct nebo i jeho rodina. A i v případě potom nějakého toho jeho postavení, jejího postavení v této knížce vlastně o něm není nic moc zmíněné.
ačkoliv ona teda žije v nelegitimním vztahu, což jí samozřejmě deklasuje v té společnosti, ve které ona žije, tak to není vůbec řešeno. Ona není, ačkoliv se ta kniha po ní jmenuje, tak ona není nejdůležitější postavou toho příběhu. Ona je jen ten trýznitel a ta krásná žena, kterou hlavní hrdina miluje a která ho zasáhne svou smrtí. Kdyby se to potom mělo srovnat s nějakým kontextem pravostava života, ačkoliv samozřejmě na to dílo bychom se neměli dívat jenom skrze oči toho autora. Nicméně ten příběh toho hrdiny, co propadá vášním, se může zdát dost absurdní, když se to ale opravdu podíváme na ten jeho život, kdy on byl 2krát v armádě, 2krát byl členem jezuitského řádu a potom po 3. byl členem řádu benediktínského. Šlo to tak, že v 15 nastoupil do jezuitského řádu, ten po krátké době opustil kvůli lásce k ženám. Poté se do něj pokoušel vrátit, což mu bylo zamezeno. Nastoupil teda do armády, ze které utekl. Později mu bylo nějak odpuštěno a on znovu šel do jezuitského řádu, znovu ho opustil kvůli ženám, znovu nastoupil do armády, tentokrát z ní teda neutekl. A potom musel na to, aby se vysvětil na kněze, nebo když se znovu vrátil k té cestě k Bohu, tak musel k benediktínům, protože jezuiti už ho asi nechtěli. Jo, a ze kterého nakonec pak, tam se sice vysvětil na kněze, ale pak z něho zase odešel kvůli ale už jiným problémům, protože asi nebyl úplně ideální reprezentací toho, co by kněz měl být. A tak se stal spisovatelem. Když se podíváme na tu celou jeho tvorbu, tak podle všeho v ní neustále měl ten motiv krásné ženy, která týrá hlavního hrdinu. Takže to by bylo asi k Manon vše. Ono k ní není zas tolik co říct, protože ona opravdu v tom příběhu je jako velmi plytká postava. Není k ní toho moc. Druhou ženou, kterou tu mám na seznamu, je potom dáma s kaméliemi, respektive Markéta Gautierová. Tady už trošku víc nahlédneme do její duše, ačkoliv je tam spoustu podobností. Taky hlavní hrdina se po smrti hrdinky setkává s vypravěčem, který pak ten příběh zprostředkuje nám. Markéta Gautierová je prostitutka, je to kurtizána, taková prostitutka, co se pohybuje jako v lepší společnosti. Je zase popsána jako velmi veselá žena, co touží po bohatství. Nicméně v průběhu toho příběhu dojde u ní k větší hloubce než u té Manon. Ona trpí tuberkulózou, na kterou nakonec je umře, což víme už od začátku. A ta hlavní romantická linka spočívá v tom, že tedy Armand, hlavní hrdina, se do ní opět hluboce zamiluje, lituje jejího onemocnění, oni se dávají nějakým způsobem dohromady, nicméně zase je tu ten problém financí. Ona je zvyklá na velmi bohatý život, nebo na život v bohatství určitém, které má díky své práci kurtizány, který samozřejmě Armand nechce, aby jako provozovala. Ona se kvůli němu ale opravdu všeho vzdává a v momenty to vypadá, že i budou žít šťastný život a že se z toho onemocnění nějakým způsobem dostane, nebo aspoň bude možnost, aby žila nějakou delší dobu. Nicméně ona nakonec hlavně kvůli rodině Armanda, která je určitým způsobem postižená tím vztahem, jelikož například Armandová sestra se nemůže vdát dobře, pokud v rodině je takový jako nevhodný vztah. Prostě deklasuje to tu rodinu jako celek a ona se tak kvůli té rodině rozhodne Armanda vzdát a nakonec teda umře. Armand jí samozřejmě viní, je z toho naštvaný, hledá si jiné milenky a potom, když umře, tak prostřednictvím jejich děníků se dozví, že udělala takový hrdinský v podstatě čin. Ona se vlastně všeho vzdala pro tu Armandovu lásku a nakonec se vzdá i té Armandovy lásky kvůli někomu v podstatě cizímu a dojde k určitému morálnímu jako očištění. Což je jediná z těch hrdinek, kterou tady mám, která opravdu má nějaké silné morální
očištění. Pokud jde o Damezovo zobrazení takovéto ženy, tak on ji jako hluboce omlouvá a neustále lituje. A ona právě i v závěru, že je omluvená tím, že se zachová velmi čestně. Na ní je zajímavé, nebo na tom zobrazení je zajímavé to, že ačkoliv Dame jakoby říká, nebo neustále tvrdí, že bychom neměli odsoudit tu ženu za to, že žije jiným způsobem života a žije mimo ty společenské normy. A myslím, že má i citát, tak nepohrdejme ženou, která není matkou, dcerou, nebo něco takového. Já to mám možná někde zatrhlý, ale to je asi jedno. A tak on ji vlastně omlouvá v rámci, nebo pomocí těch norem, že on ačkoliv je jako nemáme podhledat takovouhle ženou, tak v závěru vlastně ona je omluvená tím, že se stane tou dobrou ženou, která žije, zdá se té svojí prostituce kvůli Armandovi a žije poklidným životem. Což je takový jako vtipný kontrast. Jako. Dame se tam taky hodně soustředí už na to postavení té ženy, zatímco u té Manon Lescaut to v podstatě vůbec nebylo, tak tady už to je. Tím, že ona je kurtizána, tak je tam hodně řešený ten život. Hlavně pomocí vedlejší postavy Prudence, která je nějakou kamarádkou, spíš takovou známou té Markéty. A je tam na tom zajímavý to, že ona vlastně není kritizována za to, že žije nějaký nevhodný život. Ta společnost je na to víceméně zvyklá, že takovéhle ženy jsou a oni se pohybují naprosto běžně a všichni v té společnosti a všichni o tom ví. Ale ten problém nastává v moment, kdy ona se rozhodne tento život opustit a žít s mužem, který jí jakoby není rovný, protože pochází ze slušné rodiny. Že vlastně ten problém není to, že je jakoby na okraji společnosti, ale to, že se z něho nějakým způsobem dostává. V té Dámě s kaméliemi je taky takový jako poměrně naivní motiv toho, nebo opakuje se tam neustále přirovnání prostituce a toho jejího života k nějaké nemoci nebo postižení, kterou vyléčí ta láska, kterou k ní Armand má. Já to mám na straně 23 v tomhle vydání. A on píše: Ubohé bytosti, je-li bláhové je milovat, můžeme se nad nimi aspoň slitovat. Politujete slepce, který nikdy nespatřil denní světlo, hluchého, který nikdy nezaslechl zvuky přírody, němého, který se nikdy nemohl projevit hlasem. A pod záminkou falešného studu odmítáte politovat slepé srdce, hluchou duši, oněmělé svědomí, které ubohou postiženou bytost dohání do stavu, který jí brání proti její vůli rozeznat dobro, zaslechnout hlas Boží a promluvit jistým hlasem lásky a věrnosti. Jo, tedy to přirovnání jako té prostituce k jako nemoci se tam opakuje i víckrát a vlastně ta hrdinka je vyléčena tou láskou hlavního hrdiny, který ji vidí jako dokonalou a je schopen nějakým způsobem odpustit. Ještě jak jsem mluvila o tom litování nebo to, že ten Dames jakýmsi způsobem tu ženu omlouvá, tak k tomu tady mám taky zatrhlý citát. Jsem prostě přesvědčen o jednom. Ženě, které nevštípila dobro výchova, otvírá Bůh téměř vždy 2 nové cesty, které ji k němu dovedou. A těmi cestami jsou bolest a láska. Což je přesně to, co jakoby v té knižce stane, že ona je jako tím, že miluje a tím, že trpí, je jí odpuštěno za to, že se chovala nějak nepřístojně. Takže tam právě ta dualita toho, že jako odpustíme ti, že se schovala nějakým způsobem nepřípustně, ale jenom když za to budeš trpět a když budeš milovat hlavního hrdinu. Ten příběh ten pravostup je spíš tak obecně inspirován jako skutečnou událostí. U té Dámy s kaméliemi je to výraznější. On opravdu měl vztah s kurtizánou Marie Duplessis, která dokonce četla Manon Lescaut, což čte i Dáma s kaméliemi nebo Markéta Gautierová v té knížce. Ten jejich vztah byl nějakým způsobem jako taky delší, nicméně nevydržel jednak kvůli tomu, že byl tam prostě ten morální problém, že on prostě asi tak nějak podvědomě jako doufal, že, nebo ne podvědomě, spíš jako prostě doslova doufal, že ji změní a ona bude žít jiným životem, což se samozřejmě nestalo. Ona zase v něm chtěla vidět takového muže, který bude bezmezně milovat, ale hlavním problémem toho vztahu bylo prostě to, že ho finančně neutáhl. Takže se nakonec
rozdělili, nebo ukončil on, Dame mladší. Řekla jsem to, že to napsal Alexandr Dame mladší. On ten vztah teda ukončil a potom ale po nějaké době se dozvěděl o její smrti a přišel na dražbu jejího majetku, což je vlastně úvodní scéna této knihy, kdy ten vypravěč přichází na dražbu majetku té kurtizány dámy s kaméliemi, o které kdysi nějak slyšel, a potom se mu dozvídá ten příběh od Armanda. Takže ta idealizace je tam opravdu silná, pravděpodobně proto, že prostě po tom, co ta jeho dávná láska umřela, tak šel na tu její dražbu a napsal tohle dílo. Je to, myslím, jestli se nepletu, tak je to jeho prvotina. A potom vlastně, asi i tím, že je to prvotina, tak má takové nejvíc melodramatické tendence, zatímco potom ta jeho pozdější tvorba už byla trošku racionálnější a zaměřovala se na kritiku té francouzské společnosti. Dokonce vlastně popsal ženy, o kterých potom píše Flaubert a Tolstoj v případě paní Bovaryové a Anny Kareninové. Anny Kareniny. On ve svém příběhu Polosvět, Le Demi-monde v originále, tak právě popisuje typ ženy, demimondánu, takzvanou, která je takovým meziprostorem mezi slušnou ženou a tou kurtizánou. A je to ta demimondána se vlastně vyznačuje tím, že sice nemá ty peníze jako kurtizána a žije v nějaké té vyšší společnosti a má toho manžela, ale má třeba aféry mimo, které ji vlastně zamezují v tom, aby byla na stejné úrovni jako ta slušná žena. A ta jeho pozdější tvorba je dost mravokárná a naopak oslavuje manželství, což v té dámě s kaméliemi za stolik není. Ten původní význam slova demimondána měl teda vyjadřovat nějakou ženu, která je posedlá sexem a deklasuje se v podstatě, nebo ničí si tím život. Zatímco později ale ten pojem trošku změnil význam a označoval potom zase i určitou formu prostituce. Tam šlo o takové vzdělané, velmi edukované prostitutky. Dál bych chtěla se podívat na paní Bovaryovou, a to teda nemám fyzicky jako knížku, takže jsem si tady nějaké věci vypsala na papír. Ta paní Bovaryová už má takové objektivnější tendence a díky tomu se už nezaměřuje tolik na toho milence, ale opravdu popisuje ty myšlenky a city té padlé ženy. Ta paní Bovaryová a potom i ta Anna Karenina už vlastně splní nebo spadají pod ten pojem demimondána, tak jak ho popsal Dame mladší. Emma Bovaryová je taky jediná hrdinka z těch 4, co tady mám vybraný, u které jako je popsána i jako vyloženě její minulost a mládí a dětství, mládí spíš, který vlastně tak nějak předznamenává to, co se stane potom. Například jsem si vybrala citáty. Pokusila se celý den nejíst, aby umrtvila tělo. Hledala v duchu nějaký slib, který by na sebe vzala. Když šla ke zpovědi, vymýšlela si drobné hříchy, aby tam v temnotě mohla klečet déle se sepětýma rukama a z tváří u mřížky naslouchat knězovu šepotu. To je z pasáže, kdy je právě vyprávěno její dětství. Ona byla, nebo jako v mládí byla v klášteře. A tady je krásně vidět to, jak ona má takovou touhu po jako dramatizaci a ona neustále sní o něčem velkém, o něčem smysluplném, nebo to, co jí přijde smysluplné. A je vlastně neustále nespokojená s tou, protože ty její velké požadavky a ty její touhy neustále naráží na tu realitu. Si to znáte podle mě z češtiny, ten boj s iluzemi a tak, co se opakuje u paní Bovaryové pořád. Ale tady je právě vidět, že ono, to její chování nesouvisí nutně jenom s tím sexem a s těmi milenci a tak, ale že jde opravdu nějakou hlubokou jako touhu po velikosti nebo po něčem víc, což je vlastně i v případě jejího dítěte, to je právě jedno z těch zklamání taky. Ona velmi touží mít chlapce
ale nakonec se jí narodí dcera, což ona snáší strašně blbě, protože toužila mít toho syna, který dokáže velké věci a místo toho má dceru, kterou jako dost zanedbává a tak. Ta její vnitřní hrdost je obrovská, ačkoliv to jméno Bovaryová, které ona přijala, není její a jejího manžela, kterého většinu času, u které se jí tak střídá jako pocit nenávisti a nějaké jako sounáležitosti, spíš nenávist nebo odpor. A on pro ní reprezentuje ten nudný život a tak podobně. Ona nesnáší jako tu urážku toho jména, ačkoliv teda není vlastně její, ale tím, že ho přijala, tak prostě nesnáší jakoukoliv urážku, když on jí vypráví o tom, jak někdy, když byl na Vysokého, někdo jakoby urazil, tak jí to úplně jako duševně trýzní, že to jméno někdo urazil. Takže ačkoliv může být taky jako popsána jako nějaká povrchní žena, tak jako všechny, tak je tam jako určitá touha po něčem, co víc, jako po něčem hlubokém. Teď mi došlo, že jsem u té paní Bovaryové nezhrnula děj. Já tady mám osnovu, ale se na ní vůbec nedívám, nebo tak jako jezdím očima a nečtu si, co tam mám napsaný. No, prostě Emma Bovaryová, krásná holka, mladá, si vezme Charlese Bovaryho, touží po nějaké velké lásce a dobrodružství, nicméně doktor Bovary je poměrně nudný člověk, čímž ona hluboce trpí. Neustále se touží dostat na vyšší společenský stupeň a touží po dobrodružství a velké lásce, což nic z toho vlastně v tom manželství nedostává, takže se rozhodne k nevěrám. A taky se zadluží tím, že si kupuje drahé šaty a tak podobně. Ty dluhy a nějaký ten stud za tu nevěru, ale převážně ty dluhy dovedou k tomu, že nakonec spáchá sebevraždu, otráví se. Ta pasáž toho umírání je tam dost rozebraná a po její smrti umírá i ten Charles Bovary, který se utrápí. A ta jejich dcera končí úplně, jak ta Emma toužila po tom vysokém životě, tak ta dcera naopak končí ještě v horším, než měli oni jako sirotek. Jo, další citát, který jsem si tu vypsala, je z momentu zase toho dětství. Ona ráda čte knížky a tak podobně a mluví tam o tom, jaké má ráda popisy přírody a tak. A je tam napsaný: byla navyklá na klidné výjevy v přírodě a tak se obracela naopak k jejím pohnutým aspektům. Což zase je to v tom mládí, ale popisuje to přesně to, co se jakoby stane. Jo, ona má nějaký ten odpor k tomu klidu a potom vlastně se uchýlí k pohnutým aspektům, k pohnutým věcem. A to je prostřednictvím všeho toho popisu v jejím mládí, který v žádné z těch dalších knih tady není. Takže u té Bovaryové je taková o dost výraznější jako objektivita. Hodně se to zaměřuje na ní, ale jsou tam i popsané jako ty další postavy. Přesto o ní Flaubert řekl ten tak poměrně slavný citát, nebo když si to najdete, tak je to... On řekl: paní Bovaryová, to jsem já. Což mě úplně jako fascinuje, že s takovou postavou byste asi nečekali, že se ten autor nějakým způsobem jako vidí. Možná to myslel obecně o tom díle, že to nějak vyjadřuje jeho v tvorbě. Každopádně je to dost zajímavý, že vidí subjektivitu v tom objektivním díle. Třetí a teda čtvrtou a poslední hrdinku, co tady mám, tak je Anna Karenina. Pustá to knížečka. Já zhrnu jenom příběh té Anny Kareniny, protože samozřejmě v těch stránkách jsou i výrazný ty příběhy těch vedlejších postav. Ale padlá žena je jenom Anna. Anna Karenina teda je nám představena zase jako žena, co si již v mládí vzala petrohradského politika Alexeje Karenina, který je zase nudný, strohý, suchý muž, což Anna Karenina, která je taky emocionálnější žena,
je v ní určitá taková tajemnost, tak asi úplně nezvládá. Nicméně to manželství je v nějaké jako neutrální zóně a jsou poměrně a umí spolu nějakým způsobem v pohodě fungovat. Ale to funguje jenom do doby, než potká mladšího hraběte, opět Alexeje, ale Vronského, který ji učaruje, zají spolu, nebo začnou spolu mít aféru, o které se později Karenin dozví a dozví se o ní celá společnost, která Anu odsoudí a vyloučí ze svých kruhů. Začne různé jako hašteření o tom, zda by se měli rozvést nebo ne. Ten názor na to se několikrát mění. Ona porodí dceru, kterou má s Vronským, ale je to prohlášeno za dítě Alexeje Karenina. A potom v jistém záchvatu žádlivosti skočí pod vlak. U té Kareniny mi zase přijde jako zajímavý, to je jako vyloženě nejrealističtější z těch všech, nejvíc do hloubky popisuje mysl a pocity a tak dál těch postav, a to i v případě té Anny. Ačkoliv na rozdíl od té Bovaryové tam není náhled do té její minulosti. Taky bych řekla, že to slovo padlá žena tu Kareninu vystihuje úplně nejlíp. Že ona opravdu je na nějaké poměrně dobré úrovni v té společnosti, ze které spadne, ona do té společnosti vůbec nesmí. Ale zase je tam zvláštní to odsouzení. Stejně jako v případě té dámy s koméliem. Ona není nutně odsouzena za to, že má tu aféru, ale za to, že odejde od toho manžela a že jakoby naruší to manželství. Že tam několikrát mluví jako o tom, že ta aféra sama o sobě není zase tak špatná, ale že problém zase vidí v tom, že ta žena nějakým způsobem jedná jinak, než by společensky měla. Ta Anna Karenina má taky, nebo je u ní výrazný to, jak selhává v té roli manželky a matky, kterou na začátku měla jako velmi dobrou. Ona je dobrá matka, je reprezentativní manželka. A potom vlastně nejenže uteče z toho manželství, ale vlastně ten vztah muže a ženy, tak jak by společensky měl podle těch ostatních postav fungovat, tak mezi Vronským a Anou už nevznikne. Jo, takový ten klid, ačkoliv třeba mrtvolnost, kterou mají na začátku Kareninovi, tak už mezi Anou a Alexejem není. A to samé platí o roli matky. Ona na začátku je pro Seržu, toho legitimního syna, výbornou matkou a potom ale v závěru není schopná se starat o svoje druhé dítě, o tu dceru. A i přichází o možnost mít další děti. Ona by nepřežila další porod, takže i přestává mít vlastně s Vronským nějaký sexuální vztah. A tím je úplně jako odkázána, že ona opravdu měla všechno a přišla o to všechno. Taky je u ní výrazný motiv té žárlivosti, který v předchozích dílech prakticky vůbec nebyl. Ona žárlí neuvěřitelně, vede jí to vlastně i k té smrti, že ona neumře ani tak, nebo nespáchá tu sebevraždu ani tak, protože by trpěla v té společnosti, ačkoliv to je taky jako důsledek, že jako ty psychické problémy má kvůli tomu vykázání ze společnosti a kvůli tomu, co se jí stalo. Ale samotný ten akt nebo důvod, proč tu sebevraždu spáchá, je vlastně v tom, že ona žádlí a že chce ublížit tomu Vronskému svojí smrtí. V tom žádliveckém záchvatu teda přijde na ty koleje, ačkoliv si rozmyslí tu sebevraždu, tak to už v ten moment už je pozdě a ona je stržena po ten vlak. Zajímavé potom je, že jak důvod, proč si myslím, nebo proč mi přijde, že to dílo je z těch všech nejrealističtější, tak není jen to, že jsou tam popisovány myšlenky a prostě úplně všech a ta společnost je tam zachycená do hloubky, tak ale i to, že ona po tom, co umře, tak je kapitola, hned po tom, co umře, tak je kapitola o Koznišovovi, který napsal nějakou filozofickou knížku, která neuspěla a tak, jakože jako to je úplně vedlejší nepodstatná postava, která tam vystupuje poměrně málo. Jo, tam je vidět ten její psychický rozklad. Před tou smrtí je prostě vidět, jsou tam strašně jako krátký věty, jenom se všema těma myšlenkama, které spolu asi úplně nesouvisí. A je to několik stran tak emocionálního jako obsahu. A okamžitě potom je něco tak jako strohého. Jo, a ta její smrt jako je úplně nepodstatná. Jo? Ten život toho Koznišova to vůbec neovlivňuje a je to úplně tak krutý realismus. Jako, je tady smrt té padlé ženy, ale je to vlastně jako na tu společnost jako takovou to vlastně důsledek. Nebo
nějaký vliv nemá. Což je jako, to je podle mě ten realismus, který třeba u toho Flauberta tolik není vidět. Protože tam je ten teatrální konec toho, že ona umře a on taky umře a je tady ta dramatičnost, která je v té Bovaryové, tak u toho Tolstého není. Tak ten příběh Anny Kareniny byl taky inspirován reálnou ženou Annou Zikovovou, která v rodném městě Tolstého spáchala sebevraždu. Právě také v žádliveckém záchvatu skočila pod vlak. To by asi k Anně Karenině a všem padlým ženám bylo všechno. Jsem si jistá, že jsem něco vynechala, ale už je na to asi pozdě. Možná to tam ještě dodám při střihu. Já doufám, že vás tohle video nějakým způsobem zaujalo a že vás bavilo tady poslouchat mé keci. Pokud ano, tak mě můžete podpořit lajkem, sdílením, i když možná to radši nezdílejte. Můžete napsat komentář, třeba něco zajímavého, co jsem vynechala, nebo co vás napadlo. Můžeme tady rozjet takovou nějakou míru milovnou, ale vášnivou diskuzi. Nebo mi můžete taky dát odběr. No, to by bylo asi vše a asi se uvidíme ještě někdy.